Čus lidi, vítám vás u nového videa dneska. Po pár tisících bloků uletěných na Charizardovi jsem přišel k prvnímu gymu, takže si dáme Battle in the Gym. Takže musíme vystoupat nahoru, nejspíš bych řekl, že Welcome to a Canto site. Our gym leader is consistent to build things. Ok. Nemůže postavit něco normálního. Aha, to budu muset porážet tolik lidí. Má šalena. 13. Co máš dál? Chci rovnou lídra. Taky. Tam jsou schody. Jo, chceš se mnou bojovat. Jako jo, mohl jsem tam Charizardovi proletět, ale víc si neprojít. Zkouška, že? Arono, jo, máš. Tak ti naučíme používat svý Pokémon, co ty na to. Silnej. Magnemite, jasný. Tak jsem někde slyšel. To by nevím, co je. Ještě něco tam máš. Máš. Beldum. Tady. Kvinka, jo, tak tady máš kvinku, ňárek. O, dík, mám bandič. Girobol.
Jo, já jsem si tady gravit boli a ultra boli. Ty si teď vymlátíme a uděláme si pár jinakších bolů než jenom normální pokéboly, furt. Takhle si uklidím nějaké věci, nepřeju sebe. Jsou ultra boli určitě. Zase úplně stejně se to dělá jako normální pokéboly, akorát že jste víc právě ty koule. Je třeba trpělá. Musíte taky tančit okolo toho huga čuka, huga čuka. Vyzývám tě pokébale. Jsi 4 a 4. A budeme hledat nějaký silný pokémony. Tohle vůbec jako Great Ball nevypadá. Z téhle strany už jo. To je trochu víc červenější. Tři. Raz. Dva. Tři. Bum. Raz. Dva. Tři. A balonky se to dělají úplně stejně jako z pokébalů. Těch ostatních. Nechci nic, co je tohle, nechci. Takhle, takže 4. Černý brňo, jak se to jmenuje. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Bum, tak. Hej, ale jestli jel flákno ještě jednou, tak bude po něm. Nepraskni ho. Ještě jednou. He's sleeping, nice, takže back a dáme normální pokéball. No, great ball. Blue. To, jak jsi mohla zdrhnout z great ballu? Spas. Fight. Sleep powder. Back. Jež pokébale. Jak jako? Končí to. No ale to zase sejme, že jo? Spíš má 70. No a už mu kvítka tak nemůžu dát.
Si když ho nechceš se zabít, tak vás. Nebo chču. Co je nejlepší Mončino? Mončino, nezabij ho, prosím. So ugly. Wake up, flip. Go Pokeball. Wee. Why we Dragonite? Heat wave. Oh, že bych si chtěl druhýho. A proč ne? Tak ty takhle. Bum, lopně hajzla. Pojď Dragonite. Není měl stačit Dragonite? Ne, tak ho zkusíme chytit, protože hypno nemáme. Back. Bum. Ne, tak zkusíme. Ne, já nechci, já si back, pokeball, great ball. Jež great bally. Podesvat něco, tak tebe chci. Použij flame burst. Mre. Back a použijeme rovnou ultra bolt. Let's go, Ultra Ball! Broke free, back. Let's go, another Ultra Ball! Jak jako broke free, to se nedělá. Back, let's go, last Pokeball! Tak už ho hold, dokončí Dragonite. Když nechce bejt. What to do, popal ho hajdla. Tak. Go Ultra Ball. Ten Ultra Ball je tady, když ten Pokémon byl tam. Yummy! Takhle si postavím portál. Do pekel. Se mohu udělat větší. Už je velký Gyarados. Ještě se zavojujem s obřím Gyaradosem. To neporazím, ten je super boss. Má stovku. A jdem se kouknout to. Dohodu, nedruhu. Okay, jsme v nedru. Bez zvuku. Já tak klasický nether. A říkal jsem, že tady budou nějací pokémoni třeba. Super jiné, no. Jsem toho chtěl moc poté, že? Můžeme zkusit potom end, protože podle mě bych měl mít dost perel na to. Dostat se do endu, au, au, au. Jo, někam to pokračuje, ale nechci se nějak moc.
to zkoušet, takže se radši vrátím. Tak jo, díky za sledování. Dalších pokefightů, možná se pokusím najít další čimaj. Se uvidíme, ale spíš bych to viděl na nějaký chytání dalších pokémonů. Na nějaký legendary, legendární pokémony fight na bossy, budem fightit, uvidíme. Podle toho, jak se mi podaří na expit pokémony, jak budu mít čas. Takže jo, díky za sledování a u dalšího videa. Čus!